Jdeme se na věc. Ve španělsko-polském souboji se nikomu moc nechce na zem, ale to už neplatí, protože na zemi končí bojovníci po jednom na každé straně. V tuto chvíli končí na zemi polský bojovník, takže Španělé získávají převahu, ale to už taky neplatí a stav je teď vyrovnaný 2-2. Teďka polský bojovník likviduje svého soupeře údery přilbou. Teď si soupeře vyměnili, na zemi končí Španěl. V tuto chvíli jsou dva Poláci v převaze na jednoho španělského soupeře, to už neplatí. Teď je to 1-1. Tak uvidíme, který z těchto dvou bojovníků získá první bod pro svůj tým. Vidíte, tak nejenom meče a sekýry lze používat v boji, ale i pěsti. Ale ani to nepřineslo ovoce. Stop fire!